kategorii nejmladších dívek, což bylo tuším 5 až 6 let, na 3. místě. Tady. Jak se mi mohl vypít telefon? Umístila Markétka Kuncová. Na 2. místě Rozálka Paslerová. A na 1. místě Adélka Pražáková. Jak se mi mohl vypít? Dobrý, pojďte se dívat. Tak kde to nejde? No nevím. To neřeš. Tak. Zlatou medaili, jo, a teď nevím, jestli to přes helmu stáhnu, počkej. Proč můžu se vhle podívat, jak krásně, jak máš ty? Máš nádherný. To víš, že jo? To je superově. Nikdo z ničeho medaili. Tak, a potom ještě závodnice si tady vyberou nějakou scénu, kterou jsme tady dostali sponzorsky od jednoho z tatínků. Anonymní dárce, tak jak to v politice bývá. Tak, takže fotko máme, nějakou hezkou, tak natočenou, výborně, děkuji, potlesk. Tak, holky, pojďte si ještě tady vybrat něco. Holky, tady si pojďte, tady si vytesne. Tak šup vybírejte, honem. Tak, nejmladší kluci. Takže, jsou mladší. Tihleti. Tak, na 3. místě Honza Malý junior. 2. místo Pepa Kujal. A na 1. místě Ondra Lindr. Asistentka musí držet. Ondro? Neřeš to. Říkal, že Lucka se někde umístila. Však jo. Čekal na ní, ale to bylo jaký jste jí dali kategorie, když Lucka je 5 až 6 let. No. A ti je 6, ne? No. Tak to je třeba do 6, víš? Ona je 6 a hotovo. No, si myslím, že i Marek má šanci. Dobrý, kluci, děkujeme. Má dobrý čas. Pojďte si tady kluci zase něco vybrat, nějakou. Nějakou tu baterku. Jako podle mě dáme, ty musela rozsekat. Ty, naše co na 3. místě, tak vůbec neuměl. Tady jsem to viděl, ceny na jasno. Tak. Tak, výborně. Teď dáme starší holky, ty už budou ale bez medailí. Ty dostávají medaile celý život. Takže na 1. místě, ne, 3. Zuzka Lindrová. Na 2. místě Lucka Konvalinová. Vyhrála ale asi o 5 setin Amálka Paslerová. Tak, To jí kluce je 6. Ale já ti vám do kapuci, no? Lucko! Čau! Paráda!
To jsou závodníci teda. Holky, kolik vám je roku? Jste oba první, je oba závodáci. Dobrý. Sluší vám to, jste šikovný. Tak, takže ve starších klucích. Tak, holky, zase nějakou. Tam, tak, kde to mám? Starší kluci. Tak, 3. místo, Venda Javornický. Oh! 2. místo, Matěj Vojtěch. Oh! A 1. místo, Marek Konvalina. Oh! Já jsem ještě ne. Tak, zapozujte pro fotografii. Výborně! Potlesk. A ještě. A ještě si něco vyberte tady, hoši. Tak, a máme tady kategorii Žen. dámy, věk 14 až 90. Na 3. místě Renata Konvalinová, Oj! na 2. místě Jana Paslerová a na 1. místě Kristýna Saláková. Renata! Jo, ty jsi takovou baterku, jo, to je bomba. Tak ti nespadne, jo? Ale gratuluju, člověče, za 1. místo. Ty jsi borec. Pusu, pusu, pusu! Pusu! Hej, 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 hej! Holky, to je všechno. Nebo chcete hobla? A chlapi, 3. místo, tam to bylo nabitá kategorie, časy byly setinové, rozhodovalo, jakou rychlou měl starter ruku, teda ten počítač. A 3. místo nakonec, Michal Pražák. Oh! 2. místo, Michal Konvalina. Oh! Mějte si